Upřímně jsem si úplně nemyslela, že bych celou tuto soutěž mohla vyhrát, a přihlásila jsem se vlastně z toho důvodu, že mi na začátku roku 2024 onemocněla maminka na rakovinu prsu a následně za měsíc jsme se to dozvěděli o mé babičce. A ty penízky, které jsem vybrala, byly darovány do nadačního fondu Pavla Novotného a já bych taky chtěla takhle vlastně pokračovat a dělat tuto osvětu. Misí nemoc. Velký téma. Miska má partnera, je s ním spokojená ve chvíli, kdy se přihlásí do soutěže krásy a v úvozovkách pro toho partnera nedej bože vyhraje, tak samozřejmě po pár týdnech nebo měsících přijde rozchod. Spíš za mě to bylo tou dálkou a za mě by to úplně nebylo hezké teď ti říct, tak pojď si jdeme se spolu do Prahy, nechej postavit tam všechno, co máš a prostě půjdeš se mnou, co ti zbývá. Čeho už tedy vyplývá, že teď jsi single, tak jaký je typ tvého vysněného muže? Za mě by se lidé neměli seznamovat takhle na nějaké takové aplikaci, že když už, tak někde jako venku, někde vlastně, kde je ten osud spojí. No a samozřejmě seš víc vidět, seš víc slyšet a s tím přicházejí i negativní komentáře, hejty a tak dále. Asi nejvíce to, že jsem celá uměla. Že jsem celá předělaná, že mám udělaný nos, že mám udělané rty, že mám udělané foxy eyes, si myslím, že se to tak říká, takže úplně jako doslova všechno.